Je středa 11. prosince, já jsem si vyrazil pro změnu do přírody na pořádný hike. Třeba zvládnu 25 km, třeba 30. Je první zatažený den v zemi, občas padne i nějaká kapka deště, no je to velice příjemné. Lidi tady opravdu zírají hodně a jsou velmi vřelí a je to příjemné. Přiznám se, nevím přesně, proč mě to auto stalkuje. Není to poprvé, no uvidíme, co z toho vyleze, jestli je to human trafficking nebo co tady se krade. Včera jsem dostal pěkný kartáč, když mi v informačním centru v městě Atape vysvětlili, že by mě stál můj plánovaný pobyt v Národním parku po zapomenutém turisty asi $400 na 4 noci s takovými předraženými cenami od místních cestovních agentur. Jsem se setkal už opakovaně v podstatě po celé zemi a značí to jedinou věc, že poznat skutečnou autentickou zemi Laos, to jsem tady tak asi už 50 let pozdě. A pro mě tyto nové zprávy o tom, že se nemohu dostat za nějaký normální přijatelný peníz do Národního parku, pro mě je to v tomto směru v podstatě konečná, ale to nevadí. Měl jsem původně sice ještě plán B, kde jsem na mapě izoloval místo pár set kilometrů od Tarima, kde by snad mohlo jít zažít něco něco autentického, původního, nedotčeného, ale to by trvalo další 3 dny a já už tady jsem přes zemi procestoval přes 15 kilometrů a nechci strávit zbytek své dovolené tím, že budu hledat něco, co možná už dávno neexistuje, a nebo alespoň mě to zůstává nepřístupné. Mé dobrodružství v Laosu mě v podstatě utvrzuje v tom, že můj původní směr a destinace jako Sierra Leone před rokem byly zvolené na 1. A v tomto budu pokračovat a Laos mě v tom jenom utvrdil. Laos mě vlastně radikalizoval. Až se mě budou příště přátelé ptát, proč jedu do Afghánistánu nebo do Sýrie nebo do Jemenu, do Sudánu, tak jim to všechno povykládám, protože stovky a tisíce let se po celém světě vyvíjely různé společnosti, které si předávaly tradice, hodnoty, kulturu. A já bohužel vůbec nepochybuji o tom, že jsem poslední generace, která má příležitost zažít poslední tyto skanzeny na světě, než během příštích 20 let zmizí a rozpustí se v globalizaci. A zároveň pevně věřím tomu, že kolikrát člověk cestuje, tolikrát je člověkem, jak se říká. Taková je moje zkušenost a způsob, jakým má potenciál vás takovéto cestovatelské zážitky pozvednout, je skoro nezdělitelný. O to já usiluji. No, a jelikož se nemůžu na základě nových informací ze včerejšího dne dostat do Národního parku Dong Amphan, kde jsem se chystal, a jelikož už jsem hledáním toho svého ohně strávil v zemi hodně času a přes 1500 kilometrů, rozhodl jsem se trochu ubrat ze svých požadavků a vrátit se zpátky na sever, kde to všechno začalo, a posunout se z hlavního města do Vang Vieng, což ano, je to ta meka batuškářů mladých ze západu, ale to místo má nádhernou přírodu, pohodovou infrastrukturu a vím přesně, jakým způsobem si tam užít množství dní. Takže je to opravdu zajímavá a divoká krajina. A říká se, že poslední tygři zmizeli z Laosu v roce 2012, ale pak jsou i tací, kteří říkají, že právě v těchto částech na jihu
Laosu v blízkosti parku, do kterého se nedostanu, že se občas nějaký pohybuje. Za hlavní potenciální riziko mého prosincového dobrodružství jsem považoval komáry, protože v zemi je jak malárie, tak horečka dengue. Byť ta malárie je o něco méně hardcore než ta, se kterou se potýká subsaharská Afrika, tedy západní Afrika. A v zemi, jako je Sierra Leone, malárie do dnešních dní jedna z nejčastějších příčin úmrtí. A všem cestovatelům do této země se doporučuje se stříkat dvakrát denně, protože ti komáři dengue jsou aktivní po ránu, ti maláričtí zase před setměním. V Sierra Leone jsem religiózně se sprejoval každý večer, a protože jsem věděl, že ti komáři tam prostě jsou a viděl jsem, jak nebezpeční jsou. A repelent se složkou DEET, který je silně doporučován, třeba 50%, to je látka, o které někteří říkají, že dokáže rozpuštět i oblečení, takže to na sebe fakt nechcete stříkat. A nejdřív jsem si myslel, že si od toho v Laosu můžu odpočinout, ale pak jsem zjistil, že to na sebe mám stříkat dvakrát denně, tak jsem z toho nebyl nadšený, ale jelikož zásadně odmítám preventivně užívat antimalárika po dobu měsíce, což jsem udělal jak v Sierra Leone, tak tady, tak člověk by tyhle věci měl brát zodpovědně. Ale říkal jsem si, že nejdřív ty komáry chci vidět, no a moc jsem jich neviděl. Viděl jsem jich pár a nějací mě samozřejmě jako kousli, ale kvůli tomuto se stříkat celý měsíc dvakrát denně něčím tak toxickým opravdu nechcete. Takže za to jsem rád a moje zkušenost je taková, že jak na severu, tak na jihu v prosinci v Laosu víceméně, pokud jde o komáry, tak OK. A to jsem byl u obrovských vodních ploch, kde Mekong byl velký jak Praha. OK, 10 km do cíle a nějak mi už dochází šťáva. Asi jsem vyměkl nějak během těch tranzitů nekonečných.